vlastně vůbec netuším, jak tohle video uvíst. Jako nejlepší český závodník jsem byl nominovaný, abych reprezentoval Českou republiku na The World Games, neboli světových hrách v Americe. Tyhle hry se uskuteční 5. až 13. července, ale z toho drone racing je jenom 6. až 11. A co teda ty světové hry jsou? Je to vlastně taková olympiáda neolympijských sportů a úplně stejně se k tomu přistupuje. To znamená, všechno se řeší úplně stejně, jako kdyby to byla normální klasická olympiáda. A sporty tady z těch World Games se můžou reálně dostat na olympiádu, pokud se jim bude dařit, tak jako tomu bylo v minulých letech se skateboardingem a slezením na čas. Nevím, jak se přesně ta disciplína jmenuje. Já z toho mám mega radost a je mi ctí, že zrovna já můžu jet za Českou republiku. Budu se snažit udělat co nejlepší výsledek a vás bych rád vzal s sebou na moji přípravu, na to, co všechno to bude obsahovat a potom samozřejmě i na ten samotný závod. Máme dofoceno, paní fotografka byla moc milá, byl jsem tam asi 2 hodiny a hodně jí to zajímalo, takže jsem jí ukazoval všechno moje vybavení a ještě jsme se dohodli, že půjdou příště natáčet se mnou na nějaký trénink. Od focení už uběhlo pár dní, byli za mnou i natáčet video, až bude hotový, tak se o něj s vámi určitě podělím. A jsem na něj sám zvědavý, protože byli za mnou tady na mém tréninkovém poli a natáčeli se mnou různý blbiny a rozhovory. A teď jedu na trénink, snažím se teď trénovat aspoň v obden nebo jednou za 3 dny, a protože olympiáda už se blíží. Trať tady na hřišti se stavím úplně náhodně a vůbec to nemám dopředu naplánovaný, že bych si třeba vymýšlel tu trať už doma, jak má vypadat, prostě semka přijdu. Rozhážu tady ty papapky, nějaký vlajky, aby tam bylo víceméně všechno, nějaký rychlejší části, nějaký powerloopy a pak prostě lítám. Tak trať mám postavenou a abyste viděli, s čím vlastně teď lítám a s čím pojedu i do té Ameriky, je to rám od značky QAAD, Foxeer Predator 5 Nano. Vevnitř mám 60A regulátory od Foxeeru, taky deska F7 od Foxeeru, Xnovy, který jsou teďka nový, jsou to 2050kW a vrtule na ně samozřejmě Gamfan 514662. Videovysílač a přijímač mám nalepen tady na tom horním platu a používám LRS Nano a TBS Unify Nano. Anténa potom tady vzadu v 3D printu je TBS Triumph Pro a poslední věc samozřejmě Lipostrap. Koptér jsem si celkem postavil 5 nových na tu Ameriku a je možný, že si budu stavit ještě další, aspoň 2, abych měl nějaký do rezervy s sebou, takže možná v dalším videjku ukážu i stavbu. No a já už mám nabito, tak jdeme na to. Viděl jsem nějakých 50-60 baterek, zabralo mi to zhruba 3 hodiny, teďka už si půjdu pozbírat trať. V další části přípravy na olympiádu vám ukážu trať, protože zrovna dneska byla zveřejněna, je jak návrh, tak i trať ve velosedronu. Taky vám ukážu, co obnáší lítání na závodech v Americe, protože si musím dělat jejich pilotní průkaz. Budeme fasovat v oblečení k olympionikům a určitě budu zase trénovat. Jsem rád, že sledujete moji cestu, protože tady ten závod je pro mě něco speciálního, je to jednou za 4 roky a vlastně je to poprvé, co se takováhle věc děje. A díky moc za podporu, budu rád, když mě pod videem něco napíšeš, když mi tohleto video volajkuješ a u dalšího
další části. Čau.